A zdravíčko z Tykalu. Právě se nacházíme v Guatemale, ještě ve větším majském městě Tikal. Tady můžete vidět dvě pyramidy, které mají kolik mají metrů? Dost. Takových 20-30. To víc prej. A tady je pod náma opět městečko pro bohaté, že ty majetní májové. Tady mají dole oheň, kde dělali svý rituály. Jo, pěkně to měli. A nejvyšší je tamhle vzáru, na kterou teprve půjdem. A to má 70 metrů. Tak zatím z Tikalu.